Byl jsem osloven dvojicí vývojářů z Nymburka, abych jim pomohl s propagací jejich projektu, kterým je stavebnice Itronových hodin Orlon Clock. Ke zobrazování datáčasu hodiny používají Itrony, ovšem řízeny jsou mikroprocesorem a obsahují Wi-Fi modul, který vám umožní připojení k Wi-Fi síti a následné automatické nastavení datáčasu. To, co se mi na projektu líbí nejvíc, tak je široká možnost toho, v jakých konfiguracích si můžete hodiny objednat. Pokud si chcete zařízení kompletně postavit, tak je zde verze Inženýr, která vám dodá neosazenou desku plošných spojů, všechny součástky kromě Itronu, schéma a návod k sestavení. Poté je tady k sestavení jednodušší verze Hobbyist, která vám dá všechny součástky a na desce plošných spojů už budete mít osazené SMD komponenty. Takže vy už si pak do desky osadíte pouze Itrony a fotorezistor a sestavíte si krabičku, do které zařízení zabudujete. Pokud se vůbec nechcete zabývat elektronikou a chcete si hodiny jenom osadit do vlastního boxu, tak je zde verze Designer, ve které dostanete kompletně osazené funkční hodiny, a vy si k ním už pak můžete vyrobit samostatný box. No a poslední z běžně dodávaných možností je verze Well Done, kde už máte hodiny kompletně sestavené i v boxu. No a mě osobně mezi těmito všemi verzemi chyběla jedna, a to byla ta, kde bych dostal kompletně rozebranou desku plošných spojů, kterou bych si mohl sám osadit a k tomu i Itrony a fotorezistor. Tak jsem tedy poprosil vývojáře, aby mě zaslali tuhle verzi. A co je pro vás nejdůležitější, tak je to, že když do poznámek objednávce zadáte kód Kuba64, tak tuto verzi můžete mít také. A v případě, že si objednáte jinou verzi, a zadáte tam tento kód, tak na ní dostanete 5% slevu. V návodu použití máte osazovací plán, ve kterém máte hodnoty součástek a následně tam máte, na které pozici součástka nachází. To, co je v tomto bodě velmi příjemné, tak je, že součástky nemusíte měřit, protože je jich tam různý počet a tím pádem, když tam máte nějaký rezistor 5x a má být ve schématu 5x, tak vy víte, že to je on. Jinak tento návod si můžete online stáhnout ze stránky Orlon Clock. Následně zde pak máte osazenou desku. A tady už se díváme na nastavení, jakým způsobem se hodiny připojí k Wi-Fi síti. Poté tedy samozřejmě schéma zapojení a na úplně poslední stránce máte originální datasheet k Itronu, který se zde používá. Deska je to zabalená ve strečce, tak si ji vybalíme a zkusíme si ji osadit. Já jsem si desku upnul do svěráku a začal jsem osazováním USB konektoru, protože jsem předpokládal, že bude nejsložitější na osazení a že možná budu muset použít horkovzduch, který bych ostatní součástky mohl poškodit. Každopádně, jak se později ukázalo, tak osazení nebylo až takový problém, protože toto je ta jednodušší verze konektoru na osazení. Pak jsou ještě verze, které mají kontakty překryty plechem a tam se dostanete jen velmi obtížně. Takže tady bylo možné použít metodu velké cínové koule, kterou jsem překutal s velkým množstvím tavidla přes jednotlivé kontakty a následně jsem přebytečný cín ocel drátem. Abych měl opravdu jistotu, že to proběhlo správně, že nic není zkratované a všechno vede, tak jsem si do USBčka připojil napájení 5V a na desce jsem změřil na výstupech, jestli jen opravdu mám plus a minus 5V tam, kde má být. A zjistil jsem, že je to v pořádku, jak jsem pokračoval v osazování dále. A já samozřejmě začnu nanesením tavidla. Jak už asi většina z vás ví, tak já používám kalafun rozpuštěnou v izopropilu, kterou jsem si oblíbil, protože je nevodivá a taky protože není chemicky agresivní a když ji někde trošku zapomenete, tak sice lepí, ale nebude vám rozpouštět plošné spoje. Takže pokud používáte nějaké profesionálnější tavidlo, tak vám určitě doporučuji jej pak důkladně umýt, aby nedošlo k nalepání plošných spojů nebo spojení věcí, které spojené být nemají. A teď už prostřednictvím pincety a páječky osazuju jednu pasivní součástku za druhou. Tento proces už je poměrně jednoduchý. A není třeba k němu něco dalšího říkat. Případně pokud si ještě moc nevěříte v osazování SMD součástek, tak bych vám doporučil video od kanálu VExplore, který už bohužel dneska není aktivní, který na tohle téma natočil opravdu velmi podrobné video. Začal jsem tedy samozřejmě pasivními součástkami, jako jsou rezistory a kondenzátory, a až posléze jsem se přesunul k diodám, transistorům, různým integrovaným obvodům a procesorům. Během osazování si samozřejmě ve svém osazovacím plánu škrtám, abych si udržel kontrolu nad tím, které součástky už jsou instalovány a které ještě ne. Teď tedy podle schématu zapojení zjišťuju orientaci polovodičových diod. Vlastně jsem se do schématu podíval, kam je připojena anoda a katoda diody a následně jsem si pípákem ověřil, kam vedou cesty na plošném spoji. U výkonových SMD transistorů se snažím v prvé řadě přichytit hlavní chladicí plošku na desku plošného spoje a až následně napájet ostatní vývody. Pokračoval jsem tedy osazením hlavního mikroprocesoru, které je taky poměrně jednoduché. Ten jsem tedy přichytil samozřejmě úhlopříčně ve dvou bodech a následně jsem propájil i ostatní nožičky a multimetr zkontroloval, jestli nejsou zkratované mezi sebou. Nejsložitější pro mě bylo osadit Wi-Fi modul, protože zde jsou vývody velmi blízko k sobě a bylo zde tedy velké riziko zkratu. Poté, co jsem měl všechny SMDčkové součástky osazené, tak jsem si je prošel multimetrem, abych našel co nejvíce zkratů a mohl je odstranit ještě než zařízení zapojím. Já jsem zde našel po sobě celkem 3 zkraty, ovšem jak se později ukázalo, tak šlo pouze o zkraty 2, protože dvě součástky z těchto tří byly spolu paralelně spojeny a tím pádem já jsem zkrat viděl na dvou místech. Takže jsem veškeré tyto nechtěné spojení odstranil a poté vše proměřil ještě jednou. A v tomto bodě mě zmátla ještě jedna věc.
A sice takže u Wi-Fi modulu jsou v jednom rožku dva piny spojené, a tak to má být, a takže tam to není nějaký nechtěný zkrat, a tam je to naprosto úmyslný a zamýšlený zkrat. Poté už bylo všechno v pořádku a nastal čas desku očistit izopropylem ve spreji. Toto je můj oblíbený chemický přípravek, protože není o tolik dražší než normální izopropyl v láhvi a umožní vám velmi pohodlné navlhčení a následné vymytí štětečku, který můžete zřízení očistit. Dostáváme se k samotnému osazování itronu. Pokud vůbec netušíte, jak na to, tak Orlon Clock má svůj YouTube kanál, kde mám přesný návod, jak postupovat. V okamžiku, kdy pochopíte, jak itrony správně osadíte, už je to v principu velmi jednoduché. Přesně jako máte hodiny vyfocené v návodu, tak v okamžiku, kdy se na ní díváte zepředu, tak naprosto logicky chcete vidět čísla na itronech a zároveň je dobré vidět nápis Orlon Clock, tím pádem takto se itrony orientují. No a potom, když se pozorně podíváte na desku, tak je tam jeden otvor, který nikam nevede, který vůbec není zapojený. No a pak, když se podíváte na ten itron, tak on není úplně symetrický. On má vlastně 11 pinů a 12 je jakoby vynechaný, je tam pak otvor. Takže správná orientace itronu je vlastně taková, že vy to tím vynechaným místem dáte přesně na ten otvor, který nikam nevede, který není zapojený, a následně tam piny osadíte po pořadě. Mně se ještě osvědčilo piny ostříhat do různých délek a vytvořit si takové nějaké schody, kdy vlastně každý pin je trošku kratší než ten vedle něj, a to vám pak velmi usnadní osazování itronu. Protože vlastně pak začnete od nejdelších a postupně po jednom pinu je rovnáte pinzetou do otvoru, až se dostanete do kola a osadíte celý itron. Poté už itron pouze zapálíte z druhé strany a je to hotové. A poté, co jsem veškeré itrony osadil, tak jsem desku očistil. Opět jsem použil izopropyl ve spreji se štětečkem, kterým jsem desku řádně odrhl, a následně jsem zbytky izopropylu ofoukal kompresorem. Tento proces jsem opakoval několikrát a z obou stran desky. A tady už se díváte na samotné nastavení hodin. Poté, co je připojíte na USBčko, tak se zde ukáže nápis init a hodiny začnou vysílat vlastní Wi-Fi síť. K této Wi-Fi síti vy se připojíte a následně do svého webového prohlížeče zadáte IP adresu, která je uvedena v návodu použití. Dostanete se na tuto stránku, ve které si pak velmi pohodlně nastavíte, k jaké Wi-Fi síti se mají hodiny v budoucnu připojovat a ze které si mají stahovat datum a čas. Takže tady vidíte Wi-Fi sítě, které hodiny vidí, a já jim teďka řeknu, ke které se mají připojit, a zadám jim tam heslo. Tímto jsou hodiny nastaveny a následně vám po zapojení napájení napíší nápis init a následně vám ukážou IP adresu v místní síti. Hodiny ukazují svoji IP adresu postupně a v mém případě je IP adresa 10.0.0.39. A když pak vy tuhle IP adresu zadáte do internetového prohlížeče v zařízení, které je připojené ve stejné síti, tak se vám tam objeví takové menu, ve kterém můžete provádět uživatelské nastavení hodin a zároveň zde můžete upgradeovat firmware. Můžete tady nastavit tři režimy displeje. Výchozí máte PWM, který vám plynule prolíná čísla. Pak zde máte normální, který vám ty čísla přeblikává. A pak zde máte režim spin, který schová tak, jak vidíte na videu. Do budoucna se počítá s tím, že hodiny budou schopny ukazovat venkovní teplotu, kterou budou stahovat z internetu na základě místní příslušnosti. Tyto nové aktualizace bude možné si stáhnout ze stránek Orlon Clock, následně právě prostřednictvím tohoto menu nahrát do hodin. Takže já bych chtěl pánům vývojářům moc poděkovat za možnost postavit si tyto hodiny, a teď přijde hlavní část tohoto videa, a sice takže pokud se vám tyto hodiny opravdu hodně líbí, tak mě velkými písmeny pod toto video do komentáře napište soutěžím o hodiny a v následujícím videu si vylosujeme jeden komentář, který tyto hodiny vyhraje a kterému je pošlu. Tak to v tomto stavu sestavené a funkční, takže vy si jenom připojíte na svou vlastní Wi-Fi síť a budu vám takto ukazovat datum a čas.